Majitel společnosti Šampaně RCZ, dovážející do České republiky šampaňská vína, spolumajitel pražského vinného baru Autentista, propagátor naturálních vína šampaňských a v neposlední řadě zakladatel a organizátor populárních festivalů Praha pije víno a Labutel Champagne. Antonín Suchánek, vítejte v TV Tondo. Ahoj, Honzo. V souvislosti s tvojí prací padají různé termíny, jako přírodní vína nebo naturální, pěstitelské šampaňské, rukodělná vína. Pojďme si v tom, prosím, pro začátek udělat pořádek. Čemu se věnuješ ty osobně, nebo jak bys to ty vlastně celý nazval? No já doufám, že primárně vínu, teda, bez nějakých těch přívlastků, ale ona ta situace není úplně tak jako jednoduchá. Já i chápu, že se v tom jako třeba můžou vlastně konzumenti ztrácet, ale já si popíšu, na jaká vína my se vlastně zaměřujeme v baru a jaká vína mě osobně baví pít a vlastně se nimi už nějakých těch 10 let vlastně zabývat. Okay. A to jsou vína bez nějaké zbytečné manipulace. Jo, ta první stránka věci je samozřejmě ta, jak ty vinaři se starají o ty svoje vinice. Takže tam máme prostě nějaký pohled na to, jak by to asi mělo fungovat. Čili absence nějaké tvrdé chemie, tvrdých chemických postřiků. Většinou jsou to vinaři, kteří třeba jdou nějakou organickou cestou nebo biodynamickou cestou. Tam asi záleží, jak komu to vyhovuje. Čili ta primární surovina je prostě ze zdravé půdy. A sekundárně potom sledujeme, jak vlastně ti vinaři pracují v tom sklepě. Čili na jedné straně je ta dobrá surovina a na straně druhé je nějaká třeba absence nějakých zásahů v to vlastně při té vinifikaci. Jo? Čili já to vždycky přirovnávám ideálně k jídlu. Můžete mít perfektní vyzrálé hovězí z nějakého biochovu a potom otázka je, co s tím kuchař už v té kuchyni udělá. Jo? Dá se to samozřejmě vyzdvihnout, ta surovina, nebo se dá totálně popravit, že se tam dá nějaký glutamáty, nějakou třeba kořenícíma přípravkama a podobně. Čili tam je potřeba rozdělovat tyhle ty dvě věci. Takže pro mě je asi nejdůležitější, když bych to měl jakoby zjednodušit, ta první složka, čili aby ta surovina byla opravdu zdravá a byla produkována tak nějak v tom, jak já si myslím, že by asi měla být. A sekundárně o něco méně důležitá je ta, co ten vinař potom s tím sklepě udělá, čili asi tak. No dobře, ale já se omlouvám, já se budu snažit jakoby donutit k tomu, aby si to vlastně označil, jaká vína teda Autentista třeba jako prodává. Autentista se zaměřuje, když už ono těch termínů jako je celá řada, právě. Přesně biovína, organická, naturální, přírodní a tak dále. Mně nejvíc sedí ten pojem autentická, protože to v sobě zahrnuje jakoby tu hlavní myšlenku, jo, aby ta vína vypovídala o tom, v jakém čase vznikla a z jaké oblasti pocházejí. Čili pro mě je tohleto vlastně asi ten termín, který to nějakým způsobem spojuje a pak ať si to někdo nazývá přírodní, nepřírodní, ona je otázka, jestli vůbec přírodní víno existuje, protože bez zásahu člověka by asi víno těžko vzniklo. Přírodní produkt je ocet, ne víno. Takže jakoby, ale v podstatě pokud mě trošku zatlačíš do toho světa, kde musíme rozlišit mezi A a B, čili nějaká konvenční vína, anebo autentická vína, tak by asi tomu seděl ten termín prostě naturální, přírodní, jo. Ale v uvozovkách. Jasně. No právě, ty se věnuješ i o světě vlastně různými směry, k tomu se pak ještě dostaneme, ale ten mainstream vlastně, kterému ty říkáš komerční vína, tak ty, co koupíme v obchodě běžně, tak to jakoby nejsou vína z přírody? Já doufám, že jsou. Asi ne. Je to individuální samozřejmě. Průmyslová, jakoby ty velkoproducenti průmysloví, tak samozřejmě vzhledem k tomu, jakou kvantitu těch vín produkují, tak je to stejný zase, když to stáhnu k tomu vaření, jo, tak je rozdíl vařit pro 30-40 lidí a je rozdíl vařit pro 100 lidí, pro 1000, pro 2000. Pak už si musíš jako hodně vypomáhat, vlastně, aby se to dalo nějakým způsobem udržet. Takže ty rozdíly tam samozřejmě jsou. Nechci, aby zase znělo takový ty tábory byly v podstatě v poslední době trošku třeba vyhrocenější. Já jsem spíš takový jako nad věcí, si myslím, za ty roky už. Když byl člověk mladší, jak byl trošku extrémnější, takže nic takový jako přírodní vína jako jenom, a nebo tak prostě není to všechno černobílý. Ale samozřejmě ty velkoprůmysloví výrobci, tak pro mě to vína třeba moc až tak nejsou. No, mnohdy jsou to spíš třeba vinný nápoje, tam pak rozhoduje, kdo má lepší enologa. A samozřejmě to víno musí taky vydržet neúplně šetrné zacházení. Nikdy nevíte, jak dlouho je na cestě, v jaký teplotě skladování a tak dále.
takže musí být třeba více zasířeno, což už je taková jako ne úplně pozitivní věc pro to víno jako takové. Takže jak kdy, no. A ta konvenční vína neznamená, nebo když jsou dělána konvenčně, neznamená, že jsou špatná. Ona můžou být jako senzoricky, technologicky naprosto v pořádku. Jo. Akorát, že třeba pro mě jsou o něco méně emotivní a ne úplně třeba mě je tak baví pít. No.